Tak čučuzlí, já tam u dalšího videa z hry Dress Nobles. U minulého dílu jste překonali hranice, jsem strašně moc rád a chci vám poděkovat v tomto díle za Minecraft, když to je trochu jiné video, že jste prostě překonali ne žádnou hranici a už to mě 5 lajků, je to neuvěřitelné, nebudeme se s tím držovat, jdeme multiplayer samozřejmě, moc jsem nahrál, řešila se ta kauza, už nechci úplně zapomenout, kašle na to, teďkom je důležitá moje YouTube, vozovka kariéra a jdeme free for all, dneska dáme tak 10 minutovku bychom mohli dát, no. Dneska bych to nějak protahoval, ještě bude Blitzbridgere, a to se strašně těším, můžete se těšit o 10 nebo jak v 10 to vyjde, fakt se těším. Kurna, si pogrcal display, ne jsem takže se to nebude lagovat, jako vždycky. A Blitzbridgere už má taky velkou podporu, jsem strašně rád, no tak si nazbíráme kapku bodu. No, na tento díl jsem se dost těšil, abych pravdu řekl, jsem naladěný zase, ne jak u Mineu, Mine má neuvěřitelnou podporu, takovou podporu jsem ještě nezažil, to je neuvěřitelné, jak mi prostě podporuje toho Mineu, je to už něco úplně jináčího, jak to bylo třeba teďko, do teďka, můžu se to hlavně Gordonému, tak děkuju ty brdo, jsi nejlepší Gordoné ve všem prostě, co děláš to mě baví prostě ty tvoje videa, neříkám to jenom za to, že třeba, nevím, sdílíš, ale prostě za všechno, co děláš pro YouTubeko, co prostě děláš, že ti to baví, neděláš to znuceně a tak dále, no. Dáme asi tu 10 minutovku, možná no, tak 8 minutovku, no, no tak je to tak narychlo, že jo, další let's play samozřejmě přes, jakože, jako když to poprvé, potom už to takové jakože kratší, že jo, protože jich mám ještě dost. To co jsem myslel, bylo to udělám, že vydám těch 5 videí dneska, ještě o jedno víc myslím. Mobile na nabíjce teďkom zrovna, protože po dnešním natáčení a já, jak jsem nehrál jsem na tomto určitě, jak jsem říkal. Dneska jsem tak ani tak moc nahrál, au, říkat, měl jsem se sekal. A to za každý, au! To se mi nelíbí, jak to už tady, no. No je pravda, trošku to přežívá telefon, no. Lidi, tak teďkom budou lagy, nic s tím neudělám, teďkom budou lagy. No tak to je super, no. Nevím, proč se tak začalo sakra lagovat. Tak to stříhnu, ten au, a to se nějak rozjede. Jaj, počkejte, necháme to rozjet, jo, už by to mělo být OK. Už by to mělo být ok, trošku. Jo, už to, no, ne, to ok, laguje se to jak svině. Au, no, super, no, lagy. Dneska se, omlouvám se za, já jsem s tím nepočítal. Samozřejmě, jak jsem začal natáčet, tak se to nalagovalo, jsem si to viděl a teďko se to laguje jak svině, no, počkejte, už to je celkem v pohodě. No, jo, už tak je v pohodě, no, není. Tak asi dohrám tento match a už to ukončíme, možná, jo. Nebudeme, jo, to už asi potom ukončíme, protože tak těch 6 minut. Počítal jsem s tou 10 minutovkou, nebo jo, dáme tak tu 8 minutovku teda, no. Už se to nalaguje, omlouvám se za ty lagy, co teďkom byly, to už by se opakovat mělo správně. Bohužel nemám nejsilnější dělo, to už víte, to říkám v každém videu snad, kromě Mineu, no, to jde dobře, a i kvalita nejš špatná. Pojď, frajer. Je to Dress Nobles, mě strašně baví. Single player série, na tu jsem nezapomněl, ale taky ještě obnovovat nebudu. A prostě nechci, no. Nějak už se nechci bavit o té kauze, co se stalo, už to nebudu řešit, stalo se, já s tím stejně nic neudělám. A konec, teďka už se o tom věnu, takže jdem do hry, no. Nějak ten event nějak teďkom neplním, ale už teďkom už budem čas, takže budu asi večer hrát, pařit. A bude to libový. A jinak fakt, jako chci to hrát i mimo natáčení, to je na tom dobré, že můžu hrát i mimo natáčení. To se mi nelíbí, tak pojď, doufám, že bude, už jsme se pipl po druhé. Borní po druhé, nebo my dohrajeme toto, máte pravdu, já mám pravdu, že dohraju jen toto.
Je to kvůli tomu brdění, ale i takže ještě dneska ještě se musím natočit to 30-minutové video na Bridgere, musím trošku nabít ten telefon, protože s tím jsem zase takhle nepočítal. Ale já tady nahraju víc, jak třeba, když já to hraju sám, jako. Já vím, jako je to divné, jo, ale budu se tam omlouvat za lagy hodně, protože dneska jsou... nevím, čím to je, hej, jestli to je s programem, tak jako nevím, co budu dělat. Tak si asi poseru, protože jako nemůže to být zase furt programama. Já už nevím, co používat, jako. Ten cukr je asi nejlepší, jako au. Hej, tak to je fakt hruza toto. Mluvím se ve videu za lagy, snad to dneska pochopíte, že ten mobil fakt už dneska zašel celkem dost a i při natáčení i tak a není to žádná pecka. Tak lidi, já doufám, že se vám tohoto video ze hry, počkej, jak se to jmenuje, jo, ze hry The Respawn byl zlíbil, jestli ho tak dejte like, jak chcete mi informovat o další takový videí z tohoto úžasné, no, ze všech her, tak dejte like a já se s váma loučím, na viděnou.